Vážení členové zastupitelstva města, vážení občané, vítám vás na dnešním zasedání zastupitelstva města Kostelce nad Orlicí. Konstatuji, že do této chvíle je přítomná nadpoloviční většina členů zastupitelstva města a zasedání je tedy usnášení schopné. Z dnešního zasedání se omluvila paní magistra Jana Havlová, pan inženýr Vlastimil Šeda, pan doktor František Dosedla, pan Pavel Barvínek, pan František Kinský a pan inženýr Tomáš Langer. Zasedání je veřejné, bylo řádně a včas svoláno a jeho konání dostatečným způsobem v místě obvyklém zveřejněno. Nyní v souladu s jednacím řádem dávám hlasovat o složení pracovního předsednictva a navrhuji, aby do něho byli zvoleni Tomáš Kytlík, starosta, Jiří Dragon, místostarosta, Dominik Kaplan, místostarosta, Jitka Jičínská, tajemnice. Má někdo, prosím, připomínku k navrhovanému složení pracovního předsednictva? Pokud tomu tak není, dávám prosím hlasovat. Kdo je pro? Je potřeba pauza, ale vidím, že to zvládáme i tak. 15 pro. No, tak přijďte a... A chybí paní Matečková. Takže nás je 14. Usnesení bylo jednomyslně přijato, pokračujeme k dalšímu bodu. Zapisovatelkou dnešního zasedání jmenují paní Barboru Křišťanovou. Do návrhové komise byly na zastupitelstvu města dne 28. dubna 2025 navrženi paní magistra Iveta Tomšová jako předsedkyně, pan Pavel Barvínek jako člen a pan inženýr Tomáš Langer jako člen. Vzhledem k nepřítomnosti pana Pavla Barvínka a pana inženýra Tomáše Langera navrhuji jako členy pana bakaláře Tomáše Kavalka a pana Tomáše Hlaváčka. Kdo je prosím pro tento návrh? 14 pro. Bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Návrhová komise je zvolena a prosím její členy o pozorné sledování dnešního jednání a zapracování podstatných připomínek do návrhu na usnesení. Ověřovateli zápisu byli na zastupitelstva města dne 28. dubna 2025 navrženi pan inženýr Viktor Hladký a pan Vilém Drahorát. Oba jsou přítomní, nechávám tedy hlasovat o návrhu. Kdo je pro? 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Zápis z předchozího zasedání byl ověřen a nebyly proti němu podány námitky. Dovolím si všechny přítomné hosty požádat o zapsání se na prezenční listinu u zapisovatelky. Upozorňuji přítomné, že dle jednacího řádu je ze zasedání pořizován zvukový záznam, který slouží pro vyhotovení zápisu. Z tohoto důvodu je nutné, aby zastupitelé mluvili postupně a do mikrofonu, aby byla zvuková nahrávka co nejkvalitnější. Zároveň budou při hlasování nahlas a jmenování zastupitelé jmény pro průkaznost a ověření hlasování. Současně si dovolím upozornit a prosím každého, kdo si žádá, aby jeho vystoupení bylo doslovně zapsáno, ať tuto připomínku vysloví předem, protože jinak bude jeho vystoupení v zápisu zkráceno na podstatné. Má proti tomuto upozornění někdo námitku? Děkuji, nemá. Všichni zastupitelé obdrželi podklad včas a měli tak možnost si je nastudovat. Proto pro zjednodušení a dynamiku celého zasedání již nebude přečítána každá předloha v plném znění. Po mém dotazu k bodu se rozvine případně pouze diskuze. Nyní přistoupíme ke schvalování následujícího programu. Za prvé zahájení zastupitelstva města, za druhé zpráva o stavu oprav a investičních akcí na rok 2025 ke dni 10. červnu 2025 a jejich plnění, včetně projektových příprav, dokumentací a studií. Za třetí pověření bakalářky Evy Kolářové a Viktora Novaka. Za čtvrté nabídka na bezúplatný převod části pozemku parcelní číslo 1211/1 v katastrálním území Kostelecká Lhota. Pod bodem číslo 5 kupní smlouva na pozemek parcelní číslo 2419/16. Pod bodem číslo 6
Žádost o darování části pozemku parcelní číslo 4179/1, 386/4, 386/3, 390/6. Za 7. Žádost o prodej části pozemku parcelní číslo 778/27. Za 8. Darovací smlouva na pozemky parcelní číslo 174 a parcelní číslo 115/36. Pod bodem číslo 9 rozpočtová opatření schválená v pravomoci Rady města. Pod bodem číslo 10 rozpočtové opatření. Pod bodem číslo 11 návrh závěrečného účtu města Kostelec nad Orlicí za rok 2024 a roční účetní závěrka za rok 2024. Pod bodem číslo 12 návratná finanční výpomoc. Pod bodem číslo 13 státní fond podpory investic. Pod bodem číslo 14 zpráva o hospodaření společnosti Městské lesy Kostelec nad Orlicí v roce 2024. Pod bodem číslo 15 diskuze. Pod bodem číslo 16 závěry zastupitelstva města. Má někdo připomínku k navrženému programu? Žádám tedy členy zastupitelstva města, aby se hlasováním vyslovili pro jeho schválení. Kdo je prosím pro navržený program? 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. A přejdeme, prosím, k jednotlivým bodům. Pod bodem číslo 2 zpráva o stavu oprav a investičních akcí na rok 2025 ke dní 10. červnu 2025 a jejich plnění, včetně projektových příprav, dokumentaci a studií. Zeptám se, má k tomuto bodu někdo z kolegů zastupitelů dotaz? Chce se na něco zeptat? Je něco nejasného, Tomáši? Já bych měl jenom dotaz. Nezaznamenal jsem informace o ten projekt na tu Orlovnu, která se nezrealizovala. A bylo tady zmíněno, že to vlastně od nás někdo odkoupí nějaký subjekt. Tak jaký je aktuální stav této věci? V této věci je aktuální stav bohužel takový, že před cirka 3 týdny, maximálně měsícem, přišlo panu Bastlovi jako předsedovi spolku žádost o doplnění žádosti s tím, že termín dokončení té celé investice musí být hotov do 31. března příštího roku, respektive do konce dubna, a bohužel se nepodařilo podepsat se zhotovitelem, s dodavatelem, kdo by na tento harmonogram přistoupil. To znamená, na základě čekání na schválení té dotace, což v praxi znamenalo 7 měsíců, tak bohužel nedokážeme najít stavební firmu, která by dokázala v takto krátkém horizontu tu akci zrealizovat. To znamená, bohužel Orlovna se z těchto důvodů rekonstruovat nebude. To znamená, městu tam zůstane ta platba za projektovou dokumentaci ve výši těch 500 000 bez daně z přidané hodnoty. Bude to projekt v uvozovkách v šuplíku, a pokud se naskytne opětovně podobná dotační příležitost, tak bychom se samozřejmě o ní ucházeli, ale jsou věci, které bohužel nedokážeme změnit, a v tomto ohledu já nejsem schopen tady přesvědčit ze širokého okolí jakoukoliv stavební firmu, která by dokázala tu předmětnou stavbu nejenom zahájit, ale zrealizovat i v těch termínech, které nám stanovuje ten dotační program. Já jsem to pochopil, takže vlastně město by nemělo jako nikoho přesvědčovat, že ten projekt od nás odkoupí nějaký subjekt. A ten tam bylo ale za podmínky, pokud bude ale získaná dotace. To znamená, já samozřejmě nevystavím žádný subjekt, jedná se o zaregistrovaný spolek a ten zkrátka a jednoduše ty finanční prostředky nemá, a byla dohoda taková, že pokud budou proplaceny z toho dotačního programu, tak tím pádem oni získají finanční prostředky, které budou využity na kompenzaci města za ten zpracovaný projekt. Tak byla dohoda od začátku, to znamená, oni nedokáží ovlivnit samozřejmě tu
nešťastnou situaci na Ministerstvu pro místní rozvoj. Je to slabá náplast, ale nebude se to týkat jenom města Kostelce na Tovicí. Těch projektů jsou desítky, které prostě odstoupí z objektivních důvodů, že prostě není v silách toho příjemce žádosti garantovat, že do konce dubna příštího roku by se všechny ty stavební práce zrealizovaly, protože tam jsou samozřejmě potom velmi tvrdé sankce za nedodržení termínu, to znamená, nám žádný z jednatelů smlouvu na tu Orlovnu prostě nepodepíše. Tak já tady spíš vnímám, než že to je projekt do šuplíku, že tam byl v začátku problém, že to byl projekt na budovu, která nebyla ve vlastnictví města, že? Ano, i s tímto rizikem jsme tu projektovou dokumentaci objednali a jak říkám, pokud se naskytne další dotační příležitost, tak určitě se o tu dotaci budeme znovu ucházet. Dobře, děkuji. Nějaké náhradní řešení teda tvý dětské skupiny, když Orlovna ne? Přiznám se, že město, alespoň za mě, žádné vhodné prostory nemá, které bychom proto mohli jakoby využít, abychom dokázali nabídnout. Co já mám informaci, a to by mě možná doplnila paní Tomušová, protože se v této oblasti doplňuje více. Tady jedna dětská skupina vznikla v Štefánikově ulici. To znamená, já se přiznám, že zatím s nějakým jako náhradním řešením zatím jakoby nemáme ho na stole, nemáme ho zatím připraveno. Pokud samozřejmě ta poptávka by byla i na základě toho dotazníkového šetření, tak říkám na rovinu, neumím na tu otázku odpovědět, jestli prostě bychom dokázali nějaké náhradní řešení najít. Pan Jasný? Já bych se chtěl jenom zeptat, v jakém stavu je teďka městský stadion? Je ve stavu, kdy si myslím, že během teďka 14 dnů je nařízeno hlavní líčení v rámci odvolacího řízení, protože my jsme v tom prvostupňovém řízení ten soudní spor se společností Linhart Sport vyhráli. Ty samozřejmě využili možnost se odvolat. To znamená, já mám informaci od pana doktora Tuzara, že někdy začátkem července, neřeknu teďka přesně termín, je nařízeno hlavní řízení v rámci odvolacího řízení. Dobrý, děkuji. Prosím. Z kolegů zastupitelů ještě někdo ke zprávě, bereme pouze na vědomí, to znamená nehlasujeme. Já se ještě zeptám, teďka co probíhají na 11 ty výkopové práce, to je nějak pod koordinací města nebo vůbec ne? To asi na Jirku. To je v rámci vysoutěžené zakázky na rekonstrukci příkopa a výměnu kanalizace na Kolenské ulici s autorizovanou firmou Manos. Jo, jde spíš o harmonogram prací tam, protože tam v pátek třeba u nás u Erbenky se rozkope silnice, zneprůjezdní se de facto a pak se tam 3 dny nic neděje, že jako přes víkend, tak proč se to dělá před víkendem, když stejně pokračování jako těch prací probíhá v pondělí potom. Tam se informovalo, že budeme zavírat tu novou ulici a Erbenová ulice zůstane průjezdná, ale v pátek začali kopat a zjistili, že to je v havarijním stavu a ta přípojka vody je o kousíček vedle, takže museli rozkopat celou šíře Erbenové ulice a nebyli schopni už to dokončit před víkendem, tak proto jsme informovali o tom, že bude zavřena Erbenová ulice, ale provizorně se otevřela nová ulice, takže jsme to museli otočit, ty práce a během dneška a zítřka by měla přijet firma, která by měla vyvetřovat práce na vodovodu a nejpozději ve středu to mělo být dost kvalitně. Podle aktuálního stavu vypadá, že ta ulice bude otevřena skoro po celou dobu, jenom v ten okamžik, kdy se bude vydrcovat, tak to bude zavřený, řekněme, na půl den nebo na den. Nachází tam víc míst, které jsme nepředpokládali, protože třeba před obchodní akademií tam se počítalo, že se bude vodovod vydrcovat a vodovod pak vedl do oblouku, tak to tam proráželi nějakou jinou technologii a tím se taky zbrzdili. Takže čeká nás to většinou dost překvapení. Hrozně těžko se informuje o tom, v který okamžik a i v jakém rozsahu to bude, protože tady to bylo nějak vymýšlení, že Erbenová ulice zůstane pořád průjezdná a pak to museli rozšířit o kilometry a tím pádem se muselo k tomu
neplánovaný uzavřít. Oni ty zábrany tam kolem těch výkopů jsou takové jako docela chaotický teďka, že někde je značka předí na druhých chodních místech, kde se absolutně jako přicházet nedá třeba, nebo je to velmi obtížný, tak možná by třeba tam občas tam mrknout jako na ty práce, jak tam probíhá. Souhlasím, chodí tam pan Jiruška na kontrolní dny a by se tam teda mohl zastavit a se zhotovit to teda nějaké do pořádku. Já tam taky chodím skoro každý druhý den, ale teda máš pravdu, že to dopravní značení není ideálně asi umístěné. Je to teda jako na zhotoviteli, aby to měl tak značení, jak to má povolení. A je pravda, že taky jsem se víkendu všiml, že nějaké značky byly otočený, jestli to udělal ten zhotovitel, nebo o víkendu, jestli někdo otočil, asi by to měli velmi. Já myslím, že když jdeš od Častolovic třeba, že tam značka úplně na konci města není a najednou tam je prostě jako zábrana, která tě jakoby vytlačí úplně do té 11, což není to bezpečné. Asi když tam jezdí cyklisti a všichni jakoby po té cestě od Častolovic nahoru. Omrkněte to. Jo, určitě dobrá připomínka, asi to musím probrat se zhotovitelem, ale ty nejhorší práce by měly být do půlky klídem hotový. Na té severní straně, a teda samozřejmě budou na jižní stranu. Tam bude probíhat to samé. Tam bude probíhat to samé a zase to povětšinou ve Vězdech se budou dělat výkopy a zase nějaký plán, který Vězdy by měly zůstat otevřený a který se budou muset uzavřít. A budeme asi informovat včas, až tam bude nějaký sondy, nebo včas, v ten okamžik, až budeme vědět, co se tam vlastně nachází, protože když to dáme vědět dopředu, tak se možná stane to stejně, jako tady v tu takové době. Těch vězdů tam tolik není, tam to je dost lepší, ale spíš o těm stabilní, třeba nebudou moc do svých garáží nebo do svých rodů. Díky. Pokud je to k tomuto bodu, prosím vše, tak bychom přešli k bodu číslo 3. Pověření paní Evy Kolářové a pana Viktora Novaka. Jedná se o zaměstnance správy majetku města a potřebují mít oficiální zplnomocnění, že mohou za město vystupovat ve všech těch technických správních záležitostech, jednak stavebního řízení, územního řízení, a kde vystupují a hájí zájmy města Kostelce nad Orlicí jako takového v těchto procesech a v těchto povoleních. Je k tomuto bodu diskuze, pokud není, nepředpokládám, bych poprosil návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo města pověřuje bakalářku Evu Kolářovou k jednání za město Kostelec nad Orlicí ve věcech technických a správních záležitostech stavebních a územních řízení na území města a dále ve věcech, kde město vystupuje jako stavebník. Budeme prosím hlasovat o paní Kolářové, kde prosím pro. 14 pro. Jednomyslně usnesení bylo přijato, děkuji. Prosím o druhé usnesení. Zastupitelstvo města pověřuje Viktora Novaka k jednání za město Kostelec nad Orlicí ve věcech technických a správních záležitostech stavebních a územních řízení na území města a dále ve věcech, kde město vystupuje jako stavebník. Opět prosím o hlasování, kdo je pro. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Nabídka na bezúplatný převod části pozemku parcelní číslo 1211/1 v katastrálním území Kostelecká Hota. Pozemek nám nabízejí pan inženýr Martin Baše a paní inženýrka Hana Bašová a nabízejí městu bezúplatně převést část předmětného pozemku. Návrh dohody je takový, že město na svůj náklad následně zbuduje nebo respektive doveze freezing a tuto komunikaci zpevní. Já bych poprosil o ten situační zákres pozemků, abyste si to uvědomili. Je to prosím v té lokalitě, když se přijíždí na skále k vodojemu. Je to jeden z těch posledních domů, který tam byl vystavěn a nám to do budoucna, protože je to v souladu i s územním plánem, jestli se i v této části bude město Kostelec nad Orlicí dále rozvíjet směrem ke Kostelecké Lhotě, tak v územním plánu je to navrženo jako obslužná komunikace. Samozřejmě je to hudba budoucnosti. Já neříkám, že ty věci se tam narodí ze dne na den, to určitě ne, ale nám a Rada města
s tímto návrhem ze strany manželů Bašových souhlasila a doporučujeme zastupitelstvu města tento bezúplatný převod zrealizovat i za podmínky, že tam město potom zajistí to zpevnění té darované plochy, těch ploch, které tam jsou tím frezingovým recyklátem. Má někdo z kolegů zastupitelů, prosím, dotaz k tomuto projednávanému bodu? Tomáš, pan Kavalek. Pardon. Máme nějaký ekonomický rámec porovnání, kolik by ten pozemek stát versus kolik nám bude stát ten frezing, doprava a podobně, a to zúčení a zpevnění, jenom ať si dáme jako na miskyvách tu výhodností toho přijmutí toho, jakoby daru toho pozemku. Jasně, ale za mě tím, že tady bude probíhat v červenci frezování nebo začátkem srpna frezování jedničky, tak už je dohoda se společností Mados, že oni prostě rovnou, co vyfrezují na tu Tatru, tak to dovezou na to předmětné místo, ale přiznám se, že jsme si jakoby podrobnou analýzu těch nákladů, abychom si porovnali ty metry, které, když bychom je kupovali v ceně, kolik nás to bude stát, tak jsme si přesnou analýzu nedělali. Dobře, děkuji. Má prosím z kolegů ještě někdo dotaz k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení zápisu. Na návrhu usnesení, pardon. Zastupitelstvo města souhlasí s bezúplatným převodem části pozemku parcelní číslo 1211/1 o velikosti 141 m2 vyčleněného dle územního plánu jako veřejné prostranství za předpokladu vybudování vrchní vrstvy provizorní komunikace z živičného recyklátu na části pozemku parcelní číslo 1211/1 v obci Kostelec nad Orlicí a katastrální území Kostelec Lhota. Kdo je prosím pro tento návrh usnesení? 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Pod bodem číslo 5. Kupní smlouva na pozemek parcelní číslo 2419/16. Tady prosím schvalujeme již návrh kupní smlouvy s Českomoravskou pozemkovou společnost s ručením omezeným. Jedná se o lesní pozemek tenisových kurtů. Jestli si pamatujete, zastupitelstvo na předchozích jednáních s tím vyslovilo souhlas. My tam scelujeme pozemky. Ta cena za ten pozemek je v úzovkách symbolická ve výši 2000 korun. Nám to přijde logické. Byť takto malý pozemek, tak si tam scelit ty pozemky v této lokalitě a zastupitelstvo k tomu již jednou vyslovilo souhlas s touto koupí. To znamená, v tuto chvíli formálně projednáváme kupní smlouvu na tento předmětný pozemek. Opět otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje kupní smlouvu na pozemek parcelní číslo 2419/16 v obci a katastrálním území Kostelec nad Orlicí se společností Českomoravská pozemková s.r.o. se sídlem Píchavkova 268/3 Pítkovice 10400 Praha 10 Pičo 0150 75 75. Budeme hlasovat, bude prosím pro návrh usnesení. 14 pro. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pod bodem číslo 6. Žádost o darování části pozemku parcelní číslo 4179/1, 386/4, 386/3 a 390/6. Jedná se prosím o pozemky, nebo respektive je to žádost, kterou předložila paní ředitelka Čermánková, ředitelka obchodní akademie. Zastupitelstvo souhlasilo s darováním budovy obchodní akademie Královéhradeckému kraji a paní ředitelka tím nyní připravuje velký projekt odvlhčení této budovy, tak se na nás obrátila, jestli by nebylo možné v té části mezi obchodní akademií a zdravotním střediskem paní doktorky Talovaškové získat ještě darem jakousi manipulační plochu, protože bude to potřeba při odvlhčení
celé té budovy obchodní akademie a potom jsme zjistili, že nelogicky nebyla převedena i ta plocha té výtahové šachty, která se nachází přímo před budovou obchodní akademie. Jenom pro informaci pro vás, to darování by bylo za stejných podmínek, jako zastupitelstvo schvalovalo darování té budovy. To znamená, jakmile by tato budova přestala sloužit vzdělávání a kraj neměl pro tuto budovu, tak by nám i tyto pozemky, které bychom dodatečně v uvozovkách ve druhé vlně darovali kraji, tak nám to zase bezúplatně vrátí všechno zpátky. To znamená, je tam stejné ustanovení, které jsme schvalovali v minulosti. Nebude-li kraj potřebovat tyto plochy i budovu, tak nám to za stejných podmínek, za kterých my jsme to převáděli, respektive darovali kraji, tak nám to zase kraj vrátí zpátky. Za sebe můžu říci, že nám to logiku dává tam manipulační plocha, ten pás, který převádíme, je to, když bych měl říci laicky, využívají to zejména výhradně jenom studenti té obchodní akademie, je tam branka na sportoviště v této části, občané tam mají vybudovaný nový chodník podél toho zdravotního střediska paní doktorky Talavaškové. My jsme tam v loňském roce, jestli to říkám dobře, investovali i část nové větve veřejného osvětlení, to znamená nikterak to občané této lokality neomezuje a za mě je dobře, že kraj, respektive prostřednictvím paní ředitelky se i o tuto plochu bude ta obchodní akademie následovně starat. Je k tomu prosím dotaz ze strany kolegů zastupitelů, pokud není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s darováním části pozemku parcelní číslo 4179/1, 386/4, 386/3 a 390/6 v obci a katastrálním území Kostelec nad Orlicí Královéhradeckému kraji se sídlem Pivovarské náměstí 1245 500 03 Hradec Králové. IČO 708 895 46. Budeme prosím hlasovat, kdo je pro návrh tohoto usnesení. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Pod bodem číslo 7. Žádost o prodej části pozemku parcelní číslo 778/27. Žádost podal pan Jan Moravec. Pro vaši představu jsou to garážová stání mezi ulicí Čermákova a Hřbitovem. A pan Moravec tu předmětnou garáž, jestli to říkám dobře, zdědil po svých rodičích, ale ty si na našem pozemku zezadu vybudovali sklep. Ten sklep je přístupný pouze z toho parcelního místa 778/2 a jedná se o ten šedivý v uvozovkách obdélník, který je za tou garáží. A on byl samozřejmě, a myslím si, že to není jenom on, kdo je postupně vyzýván katastrálním úřadem, aby tyto majetkoprávní vztahy narovnal, protože ta budova nebo ten objekt toho sklepu je na cizí pozemku. Jedná se o 12 metrů čtverečních, jestli to říkám správně. Za nás ten objekt toho sklepa je tam historicky několik desetiletí. Nám přijde férové, pokud ten zájemce se snaží tento, řekněme, stav protiprávní narovnat. To znamená, my jako Rada města jsme doporučili zastupitelstvu těchto 12 metrů panu Moravcovi prodat. Tam žádná manipulační plocha nebo nějaké ochranné pásmo, které bychom potřebovali, není, že by tam byla nějaká zásadní kolize. Když si to představíte, tak za sebe si myslím, že to město v nějakých rozvojových plánech nikterak neomezuje. Zeptám se kolegů zastupitelů, jestli se chce k této věci někdo vyjádřit, chce se někdo na něco zeptat. Pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení.
Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem části pozemku parcelní číslo 778/27 o velikosti 12 metrů čtverečních v obci a katastrální území Kostelec nad Orlicí. Budeme hlasovat, kdo je pro návrh tohoto usnesení. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Pod bodem číslo 8. Darovací smlouva na pozemky parcelní číslo 174 a parcelní číslo 115/36. Jedná se o pozemek paní Olgy Špačkové. Pokud jedete ze Skály směrem do Kostelecké Lhoty, jedná se o zastávku na Slavětíně. Bohužel historicky teprve teďka se nám podařilo narovnat ten protiprávní stav. Ta zastávka historicky na tomto místě byla umístěna vždycky, ale bohužel na pozemku, který městu nepatřil. Částečně. To znamená, my tento vztah narovnáváme. Paní Špačková vyšla vstříc a navrhuje městu část toho pozemku, na kterém ta zastávka je umístěna, tak darovat. Tím, a je tam i nějaká manipulační plocha, to znamená, není to jenom ten obdélník, ten obrys, který by kopíroval pouze půdorys základu nebo patek té zastávky, ale ten pozemek je o chlup větší a samozřejmě opět je to potom na nákladech města, aby se o tuto autobusovou zastávku staral s péčí řádného hospodáře. Sami jsem rád, že se to podařilo dotáhnout do tohoto úspěšného finále a že se nám podaří jeden vroubek formálně napravit. Kolegové zastupitelé, jestli máte k tomu bodu dotaz, pokud tomu tak není, poprosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje darovací smlouvu na pozemek stavební parcelu číslo stavební 174 a nově vytvořený pozemek pozemkovou parcelu 115/36 v obci Kostelec nad Orlicí a katastrální území Kostelecká Lhota s paní inženýrkou Olgou Špačkovou, bytem Kostelecká Lhota 80 517 41 Kostelec nad Orlicí. Budeme prosím hlasovat, kdo je pro tento návrh. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Pod bodem číslo 9 jsou rozpočtová opatření schválená v pravomoci Rady města. Jedná se o rozpočtové opatření 11 až 13. Bereme pouze na vědomí, to znamená, nehlasujeme o tomto bodu. S kolegů zastupitelů je přítomna paní Kotizová jako vedoucí ekonomického odboru, to znamená, pokud byste potřebovali něco dovysvětlit, tak je připravena nám případně pomoci. Je k tomuto bodu, prosím, dotaz, pokud není, tak považuji tento bod za projednaný. Pod bodem číslo 10 je rozpočtové opatření, které se váže potom na další navazující, prosím, rozkliknout přílohu, které se potom bude vázat na další body, které máme v programu jednání zastupitelstva, to znamená, je předložena smlouva o poskytnutí dotace na bytový dům v Pelclově ulici a zároveň je předložena i smlouva na poskytnutí úvěru na dofinancování této akce. To znamená, paní Kotizová připravila rozpočtové opatření, které teďka přesně na halíře dle těchto smluvních dokumentů upravují již schválený rozpočet města na rok 2025. To znamená, v té příjmové straně u té dotace je ta částka navýšena v rámci toho dotačního vztahu o 5 14 945 korun a 28 haléřů a potom v dalším projednávaném bodě budeme schvalovat přijetí úvěru ve výši 62 milionů korun 880 628 korunách 31 haléří. Ano, ne? Mám tady právě drobný dotaz toho, co jsi říkal, jestli by ty body neměly být prohozený. Protože vlastně my si schválíme rozpočtové opatření, až pak budeme schválit, jestli vůbec chceme vzít ten úvěr na tu dotaci. Rozumím. Měla být nejdřív ta 13 a pak ta 10. Z logiky věci, pokud vám to nevadí, tak bychom se k tomuto bodu vrátili
a projednali bychom, logiku mě to dává určitě. No, mě to je jako v podstatě asi jakoby jedno, spíš jenom, jestli to dává smysl v tom Nemám s tím problém. Jestli se shodneme, a předpokládám, že ano, nebudeme o tom hlasovat, tento bod bychom přeskočili a vrátíme se k němu zpátky, to znamená, projednali bychom tedy bod 11, návrh závěrečného účtu města. Je to povinnost, kterou musí každá veřejnoprávní municipalita do 30. června řádně projednat. Je tam celá řada příloh, která je součástí celého toho formálního procesu. Za mě asi jedna z nejdůležitějších je zpráva z auditu. Jejíž výsledek je pro nás asi jedna z nejzásadnějších informací, to znamená, že celé hospodaření města za rok 2024 nebyly shledány nějaké chyby a nedostatky. To znamená, nebrání nám to v čerpání jak dotačních prostředků a dalších věcí, které s tím úzce souvisí. Jestli bys zpráva audit, jestli to počítám dobře, ano, tak jenom tu rozkliknout a prosím nakonec. Abyste tak a teďka ještě tady jsou jenom formálně podpisy, ještě prosím nahoru. Tak a tady je to důležité, pod bodem D závěr nebyly zjištěny chyby a nedostatky. Neuvádí se žádná rizika. Samozřejmě každá kontrola, každý audit musí objevit nějaké drobné, já nechci říct si chyby, ale spíše je to o doporučení, jakým způsobem v rámci inventur a dalších věcí postupovat, jak si tu práci neříkám, že zjednodušit, ale zefektivnit. Jak tomuto budu, prosím, ze strany zastupitelů dotaz, pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje roční účetní závěrku města Kostelec nad Orlicí za rok 2024. Budeme prosím hlasovat, kdo je prosím pro tento návrh. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato, děkuji. Prosím druhý bod. Zastupitelstvo města schvaluje závěrečný účet města Kostelec nad Orlicí za rok 2024 a vyjadřuje souhlas s celoročním hospodařením města bez výhrad. Opět prosím, budeme hlasovat, kdo je prosím pro. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Tím prosím máme projednaný bod číslo 11. Pod bodem číslo 12 je návratná finanční výpomoc. Jedná se pouze o předfinancování projektu venkovní učebny pro základní školu Guta Jarkovského. Nová venkovní učebna vznikla na bývalé zahradě u objektu v ulici Komenského. Je to hotové. My jsme se s panem ředitelem a s paní Kotizovou domluvili na financování tím způsobem, že jsme panu řediteli vyplatili celý provozní příspěvek. On jinak dostává každý měsíc 1/12. On všechny dodavatelské faktury řádně zaplatil, ale co neumíme a nedokážeme ovlivnit je proplacení finančních prostředků ze strany Evropské unie, to znamená ze strany Centra pro regionální rozvoj, respektive Ministerstva pro místní rozvoj, který je donátorem této dotace. A aby nenastala situace, že by panu řediteli potom chyběly finanční prostředky, buď to v nějaké provozní části, je možné, že se tato návratná finanční výpomoc vůbec neaktivuje, že ty finanční prostředky budou řádně proplaceny včas a v termínu, ale raději předkládáme zastupitelstvu návrh na tu 2 milionovou výpomoc, kterou nám samozřejmě základní škola, jakmile obdrží finanční prostředky v rámci státního rozpočtu, tak budou zase vráceny zpátky na účet města. Je ze strany zastupitelů ještě potřeba něco dovysvětlit? Pokud tomu tak není, tak poprosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje návratnou finanční výpomoc ve výši 2 miliony korun českých dle žádosti příspěvkové organizace Základní škola Guta Jarkovského Kostelec nad Orlicí, Palackého náměstí 45 517 41 Kostelec nad Orlicí, IČO 701 573 32.
Budeme prosím hlasovat, kdo je pro tento návrh na usnesení. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato. Děkuji. Pod bodem číslo 13 je Státní fond podpory investic. Zastupitelstvo dostalo všechny podklady. Jedná se o formální projednání jednak smlouvy o poskytnutí dotace, smlouvy o poskytnutí úvěru. To financování nebo respektive jak je dotace a úvěr rozložen. My jsme žádali v rámci žádosti o dotaci o výši 35% bude tvořit dotace, do výše 90% uznatelných respektive způsobilých výdajů bude pokrývat úvěr se splatností po dobu 30 let a s pevnou úrokovou sazbou po celou dobu splácení ve výši 1% a zbylých 10% plus nezpůsobilé, neuznatelné náklady, které z větší části město již uhradilo před podáním žádosti, protože se jedná především o přípravu projektové dokumentace, tak bude město dofinancovávat 10% ze způsobilých výdajů plus nezpůsobilé výdaje. Součástí této předlohy máte jednak model nákladového nájemného, jednak máte celkovou rekapitulaci celkových nákladů celého projektu a potom za mě velmi důležitou přílohou je seznam profesí, protože se jedná o dostupné nájemné bydlení a Státní fond stanovil podmínky, kdo se o tyto byty může ucházet, až dokončíme tu fyzickou realizaci té rekonstrukce, respektive přestavby. A když bych to měl zjednodušit, tak jednou z velkých skupin jsou zaměstnanci kritické infrastruktury. Tam se nehledí ani na příjem těchto zaměstnání, nehledí se tam na další podmínky. Ten člověk, pokud splňuje, že pracujete ve školství, v sociálních službách, na úřadě, ve zdravotnictví, v dalších veřejných institucích, tak máte možnost se o tento byt ucházet. Samozřejmě v rámci dalších preferenčních kritérií nebo bodových kritérií, pokud to bude ještě rodina s dětmi, tak toto je ta řekněme základní nebo jedna z největších cílových skupin. Potom druhou zásadní velkou skupinou jsou rodiny do 35 let, kde v rámci podání této žádosti je jedna podmínka, že tam nesmí být překročen 9. příjmový decil. Jenom pro vaši představu, u rodiny, kde teda oba manželé musí splňovat tu podmínku toho věku 35 let a pokud mají 9 děti, tak ten příjmový čistý příjem nesmí v tom daném kalendářním měsíci překročit částku cirka 110 000 korun. Takže si myslím, že je to zase další velká skupina, která se může ucházet o tyto byty, které tady v Kostelci vzniknou. Pokud budete starší 35 let, tak se ten příjmový decil bude vypočítávat z toho 8. stupně. Tam je to cirka u 3členné rodiny 75 000 v čistém. A potom se město zavázalo, abychom získali vyšší dotaci o 5%, tak se město zavázalo, že tam vznikne takzvané sociální bydlení, kde my budeme muset z těch 33 bytů vyčlenit minimálně 3 byty pro tyto účely, ale do této skupiny, já to chci zdůraznit, náleží ale studenti vysokých škol do 26 let a seniori. To znamená, je to další cílová skupina, která se bude moci o tyto bytové jednotky, kterých tady v Kostelci vznikne 33, ucházet. Nepředpokládám, že bychom měli mít s obsazeností nějaký zásadní problém a doufám, že to nezakřiknu, protože v rámci dotazníku, který je stále
uveřejněn na našich internetových stránkách, tak je již v dotazníku přihlášeno minimálně 100 lidí nebo 100 účastníků, zájemců a v našem klasickém pořadníku nabity je dalších 25-30 účastníků. To znamená, že my z této množiny na základě těchto kritérií, které jsem se tady snažil zjednodušeně popsat, tak budeme vybírat nové nájemce. Mohu ubezpečit, že je to pouze průzkum, to znamená, nikdo nemůže říci a nikdo nemůže v Kostelci tvrdit, že má v uvozovkách byt v Praclově ulici v uvozovkách jistý, protože si vyplnil a podal žádost. Nebude tomu tak, předpokládám harmonogram, že po novém roce oficiálně na internetových stránkách prostřednictvím zpravodaje a dalších informačních kanálů budou zveřejněny podmínky a každý z těch účastníků bude si muset podat klasickou přihlášku a samozřejmě bude tam dokládat všechny ty potřebné údaje, aby mohl získat ty preferenční body, aby se v tom pořadníku, v těch zájemcích, aby se mu to posouval v uvozovkách nahoru vpřed a nebo naopak zůstal v té dolní části. Důležitá věc je ta, že podle podmínek programu první nájemní vztah může být uzavřen pouze na 1 rok. Pokud ten nájemce zůstává, tak potom v tom dalším dodatku nebo v té další smlouvě, teďka nevím, jak to bude přesně probíhat, tak potom může být i ten nájemní vztah prodloužen na 2 roky a potom se to bude opakovat tak, jak pronajímáme běžně bytový fond tady v Kostelci na Tornici. Chce se ze zastupitelů někdo prosím zeptat. Harmonogram prací, kdo jezdíte po 11, tak vidíte, je tam drobný skluz, ale nepředpokládám a stavební firma byla upozorněna na kontrolních dnech, že je tato akce spolufinancována z dotačních prostředků a zatím nemáme náznaky, že by tam vznikaly nějaké zásadní více práce, se kterými projekt nepočítal. A poslední snad důležitá za mě poznámka, v té celkové rekapitulaci dokonce je uvedena částka ve výši 10% jako rezerva, ale to čerpání té rezervy, na to já bych příliš nespoléhal. Pokud se samozřejmě dokáže prokázat, že projektant při sebevětší odbornosti nemohl práce, které vznikly nepředvídatelně, tak je tam, řekněme, i šance, i tyto více náklady, které by v případě potřeby vznikly, tak mohou být i uplatněny v rámci té rezervy tohoto dotačního programu. Za mě, doufám, že to nezakřiknu, tak jsem tam neobjevil nějakou zásadní nástrahu, která by nás diskvalifikovala a výsledkem to našeho snažení je, že je tady předložena smlouva o dotaci a zároveň i smlouva na úvěr. A jenom zdůrazňuji, splátka nebo splatnost úvěru 30 let s pevnou úrokovou sazbou po celou dobu té vázanosti 1%. Můžeme kdykoliv úvěr předčasně splatit, zrušit bez jakýchkoliv sankcí. Toto si myslím, že je nastaveno v tomto programu velmi, velmi pro nás, jako pro příjemce, jako pro municipality a nejen pro města a obce. Velmi, velmi příjemně. Je k tomuto, prosím, bodu nějaký dotaz? Chcete se ještě na něco zeptat? Za mě bych jenom prosil, pokud ve svém okolí někdo hovoří o tom, že ten byt chce získat, tak ať je jenom trpělivý a potom ať si po novém roce pohlídá informační naše média městský. My to budeme samozřejmě propagovat, ale samozřejmě ty údaje, který ten žadatel v té žádosti uvede, tak si je město bude velmi, velmi důkladně ověřovat. Tak chci na to upozornit, pokud by tam někdo uvedl zavádějící, chybné, mylné informace, tak tam potom samozřejmě to může vést až k tomu, že z toho pořadníku bude vyřazen. Protože my podléháme kontrole potom samozřejmě donátora, který nám ten výběr nájemců určitě v té době udržitelnosti přijede několikrát zkontrolovat.
Pokud k tomu bodu nejsou, prosím, dotazy, tak bych poprosil o přečtení návrhu usnesení. A tady bych si samostatně o každém bodu bychom hlasovali samostatně. Děkuji. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o poskytnutí dotace v celkové výši 40 14 945 korun 28 haléřů na výstavbu 33 bytů formou stavebních úprav, při které vznikne bytový dům se 33 byty v budově číslo vpisné 279 v Kostelci nad Orlicí ze Státního fondu podpory investic se sídlem Vinohradská 1896/46 120 00 Praha 2 Vinohrady IČO 708 567 88. Budeme prosím hlasovat, kdo je pro návrh tohoto usnesení. 14 pro. Usnesení bylo jednomyslně přijato, děkuji. Prosím o druhý návrh. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o poskytnutí úvěru v celkové výši 62 880 628 korun 31 haléřů na výstavbu 33 bytů formou stavebních úprav, při které vznikne bytový dům se 33 byty v budově číslo popisné 279 v Kostelci nad Orlicí ze Státního fondu podpory investic se sídlem Vinohradská 1896/46 120 00 Praha 2 Vinohrady IČO 708 567 88. Budeme prosím hlasovat, kdo je pro tento návrh. 14 pro. Usnesení bylo tedy přijato a poprosím o třetí bod. Zastupitelstvo města pověřuje starostu města podpisem výše uvedených smluv. Budeme hlasovat, prosím. Kdo je pro? 14 pro. Děkuji, tento bod považuji za nejenom projednaný a schválený a vrátíme se tedy prosím k bodu číslo 10, kde je to předmětné rozpočtové opatření, to znamená po tomto schválení paní Kotizová připravila zapojení těchto finančních prostředků, to znamená v plné výši těch 40 milionů ohledně dotace a 60 milionů ohledně úvěru. Poprosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 15. Kdo je prosím pro tento návrh? 14 pro. Děkuji, usnesení bylo jednomyslně přijato. Pod bodem číslo 14 je zpráva o hospodaření společnosti Městské lesy Kostelec nad Orlicí. Bereme pouze na vědomí. Zprávu vypracoval jednatel pan Pavel Kotyza. Nevím, jestli se chcete pozeptat těmto údajům na něco. Otevírám k tomu bodu diskuzi. Pokud tomu tak není, tak považuji za tento bod projednaný. A jednotlivé body nebo program jednání byl vyčerpán a nyní otevírám, prosím, diskuzi. V rámci diskuze, jestli se kolegové nebo veřejnost chce na něco zeptat, tak máte příležitost. Já se zeptám, si můžu ohledně koupaliště, taková víkendová sezóna koupaliště, tam ten harmonogram těch opravných prací platí, že jakmile se dokončí tato sezóna, tak se zahájí ta rekonstrukce. Ano, ten předpoklad zatím s tímto scénářem stále pracujeme. A ve scénáři teda, že příští sezóna proběhne normálně. Ano, tak jak má. Pokud nepřijde, nevím, deštivý podzim, kdyby ta stavební firma nemohla provést ty stavební práce, které jsou potřeba nutné k tomu foliování ještě s koncem tohoto kalendářního roku, předpokládáme to, tak by nemělo být i to zahájení té nové sezony v roce 2026 ohroženo. Ale přiznám se, toto nedokážeme odebnit. Ano, prosím. Já bych se chtěl zeptat, tady mně připadá, že trošku Kostelec rezignoval na to chránit své občany na komunikacích a vidím tady absenci přechodu, který by byl prostě značený jako přechod, protože ty přechody, které jsou, řeknu, Povidlov, Peny nebo tam u Arlety, tak splňují všechny předpisy na to, aby byly plnohodnotným přechodem.
ale schází tam zebra, nebo případně ještě doplnění značky svislé přechod. Myslím si, nebo měla by se teďka provádět teda úprava povrchu té komunikace D11, je to tak? A že by město teda mělo v rámci tohohle, hlavně teda na této komunikaci prosadit to, aby tam byly opravdu plnohodnotné přechody, aby děti, dospělí, prostě občané města měli místo, kde bezpečně přijdou, protože když stojí u toho přechodu, já nebo kdokoliv z druhé strany, tak projde x aut, aniž by prostě vůbec registrovali, že se o nějaký přechod jedná. A je to přitom úplně maličkost, protože to se chci zeptat, jestli v rámci dopravy toho povrchu zneslo město nějaký požadavek na zhotovitele těch prací, aby tohle doplnění tam proběhlo. A to tež teda i na těch městských, nebo ono to nejsou městský komunikace, je to zase správa silnic Královéhradeckého kraje, nevím, jak to funguje, co se týče teda udržování těch přechodů, ale ty přechody prostě ten směrem dolů na Váhu, dolů na Skálu, ty prostě tam zmizely, ty tam nejsou. Jo, myslím si, že to je špatně a chtělo by tohleto se nad tím zamyslet a udělat nějakou nápravu, tak jestli se k tomu můžete nějak vyjádřit? Já určitě, než si veme slovo v těch technických záležitostech pan místostarosta, pan inženýr Dragoun, tak bych chtěl tady zdůraznit jednu zásadní informaci, a to je vzájemná lidská ohleduplnost a slušnost. Pokud prostě ty řidiči vám tu přednost nedají, tak je to o výchově. A to se bojím, že my bychom potom u každého přechodu museli mít policajta, který by prostě vyžadoval naplnění, a mohu říci, že město, a potvrdili bychom, že několikrát jsme se jak s panem Petříkem i s panem Kunčarem z dopravního inspektorátu potkali. A není to o naší vůli, že my bychom nechtěli rozšířit počet přechodů v Kostelci, ale pokud dopravní inspektorát policie České republiky k tomu našemu návrhu vydá zamítavé stanovisko, tak my s tím bohužel jako samospráva nedokážeme nic udělat. Pokud mluvíte o přechodu u bývalých Klenot na Dvůjce, ten tam nikdy už nebude obnoven. Protože prostě tam ty rozhledové poměry nejsou prostě, nesplňují současné legislativní podmínky a policie vám k němu nevydá závazné stanovisko. Město několikrát, potom ta komunikace, která vede dál kolem pneuservisu u pana Nedvídka, kolem závodu Federal Mobil Jirchářska, tak tam všude my narážíme na odmítavá stanoviska dopravního inspektorátu. Protože oni prostě mají nějaký legislativní rámec, mají tabulky, na základě kterých se řídí, a oni prostě řeknou, pokud ten přechod nebude splňovat, tak s tím my nedokážeme nic udělat. V rámci rekonstrukce 1.11, tak určitě je připraven projekt a město ho samozřejmě zaplatí na té komunikaci 1.11, protože o to se správce, to znamená ředitelství silnic a dálnic, nezajímá. On pouze opraví vše, co se týká toho živičného povrchu, ale všechny tyhle ty bezpečnostní prvky jdou na vrub a nákladově za městem Kostelec nad Turicí, tak určitě se chystá velká úprava přechodu u bývalého domu služeb u Fitminu. Tam ten přechod by se měl upravovat, a potom ty bezpečnostní ostrůvky, o kterých jakoby hovoříte, které by měly toho chodce mu garantovat, že dokáže přejít alespoň tu jednu polovinu té komunikace 1.11, tak tam za mě se myslí, že to splňuje prostě současnou legislativu a může tam dojít k nějakému jakoby označení nebo k nějakému upozornění, ale vracel bych se zase zpátky na začátek. Ten řidič by se měl věnovat řízení a ten chodec podle zákona nemá absolutní přednost v rámci přecházení. S vámi souhlasím, že nemá absolutní přednost,
ale takto je prostě výrazně znevýhodněn vůči tomu a ty řidiči prostě to nevnímají, protože když tam není zebra, když tam není značka, tak to není ani místo pro přecházení. Dokonce vyhláška doplnila i označení místa pro přecházení, ani to tam není. Takže to není prostě, to je jako kdyby přecházel uprostřed silnice. A přitom je tam osvětlení, středový ostrůvek, takže všechny tyhle ty poměrně velký náklady tam jsou provedeny. Ale ten řidič, zejména když jede od někad jinak, projíždí na této hlavní komunikaci, prostě se chová bezohledně a není to, tam totiž má tu povinnost, ne povinnost, ale je to prostě daný vyhláškou. Tam je to trošku o něčem jiným. A dokonce může být za to perzekuován. Když to tady, když jede, tak se nic neděje. Takže to si teda myslím, že v tomhle a divil bych se, že by inspektora byl proti tomu, aby se tyhle místa, aspoň ty 3, o kterých mluvím, na té D11, neoznačili jako plnohodnotný přechod. Já bych tomu chtěl doplnit, nedovolí nám to označit jako plnohodnotný přechod ani jako místo pro přecházení, protože tyto ostrůvky a přechody byly vystaveny myslím v roce 2002 a měly být všechny dimenzované jako přechody, ale kvůli nějakým normativním předpisům vznikla jenom část těch přechodů, kde to splňuje rozhledové poměry a zbytek ostrůvků je vedeno jako místo pro přecházení a jsou označeny správně a tu změnu nám dopravní inspektorát nedovolí. No, tak... Doptávali jsme se, ale vypadá to takhle na první pohled laicky, že by tam mohl vzniknout regulární přechod, ale regulární přechod tam nemůže vzniknout. Není to, prosím vás, označené jako místo pro přecházení. Podívejte se do vyhlášky, to není označené jako místo pro přecházení. Souhlasím, oddané značení na místo pro přecházení tam není označeno a dopravní inspektorát v Rychnové nad Kněžnou nám toto označení nechce dovolit a místa pro přecházení nechávají bez vodorovného dopravního značení. I když jsme to požadovali a chtěli jsme to s nimi projednat, tak takhle to za ně, jak je to označeno, tak to za ně vyhovuje a nemůžeme to tam dovolit. No. A další dotaz, jak jste zmiňoval, je pan starosta ulici Jirkářskou, tam měli jsme vytipované asi 3 místa, kde by mohl přechod vzniknout, taky to bylo zamítnuto. Bylo nám sděleno, že tam je dostatek míst pro přecházení a maximálně můžeme upravit nástupní plochy nebo přidat nasvětlení přechodů a v rámci projektu rekonstrukce Zoubkovy ulice chceme upravit nástupní plochu na přechodu u baru bývalého, ale musíme to naprojektovat pod hlavičkou města a zainvestovat, krajina na to nebude přispívat. A můžeme tam udělat změnu vodorovného dopravního značení, doplnit tam krajnice bílou vodorovnou čárou, ale kraj nám také řekl, že to bude za námi tato investice a maximálně pak budou obnovovat. A přechody, které jsou vyšisované po městě, ty nesplní předpisy a krajská údržba silnic nám taky řekla, že nebude obnovovat, protože nesplní normy a pokud se na tom přechodu něco stane, tak je za to zodpovědný správce komunikace a když to odpovídá současným normám, tak ty přechody takhle pozvolně zanikají. No, když tak v rámci tohle se teda ještě zeptám, proč Kostelec v rámci aplikace Munipolis nespracovává podněty? Od občanů k dopravě myslíte? Ne, obecně. Je aplikace Munipolis, kde prostě občané můžou upozorňovat na nějaké nedostatky nebo ne, někde je třeba něco vysypaný chodník nebo nějaké věci, které jsou třeba
hrozí nějakým úrazem a tak dále, ale v aplikaci Monipolis Kostelec na tradici podněty spoutané touto cestou nespracovává, tak jsem se chtěl zeptat, proč? Rozumím, aplikaci Monipolis nemáme, máme aplikaci Českou obec a přes aplikaci Česká obec hlášení závad se dá dál podobným stylem jako v aplikaci Monipolis, ale je to jiná aplikace, kterou město používá už několik let. Ano. Pak možná se ještě zeptám, co se týče odpadového hospodářství, přešlo se teda na kontejnery, dělený papír, plast, bioodpad, komunální. Ale samozřejmě prodloužily se intervaly odvozu komunálních odpadů. V zimním období se nevyvážely bioodpady, což chápu, prostě na zahradách se nedělá, není co tam do toho celku dávat, nebo když někdo něco má, zaveze to do dvorání. Ale byly to já nevím 3-4 měsíce, kdy se to nevyváželo. Nestalo by za to pouvažovat, že naopak v letních měsících by se měl udělat týdenní jako kompenzace toho, že se nevyváží toto, udělat týdenní zpátky, týdenní odvozy, řeknu měsíce červenec nebo červenec, srpen, kdy je vedro toho komunálního odpadu. Zkuste projít normálně, když jsou nastaveny tady vedle silnice D11 u činžáků ty kontejnery, nebo i ty velké kontejnery, když se projde okolo, tak jako šílený smrad. Takže jako, jestli se přistoupilo k tomu nevyvážet, zvážit, jestli by pro občany nebylo jako dobrá služba naopak zamíst po minimálně ty 2 měsíce vyvážení tomu komunálního odpadu týdenně. Děkuji za poznámku. Svoz bioodpadu po vyhodnocení letošního roku i přes zimu bude probíhat, ale s frekvencí jednou za měsíc, protože v rodinných domech se produkuje méně bioodpad přes zimu, ale v bytových domech lidé pořád produkují nějaký bioodpad a měli jsme požadavky na to, aby jsme vozili přes zimu, takže v novém kalendáři se bude vozit bioodpad přes zimu jednou za měsíc. A zkrátit interval z městského komunálního odpadu v letních měsících, nevím, jestli to bylo úplně koncepční věc, protože je nastavena nějaká frekvence jednou za 14 dnů, šetří to poměrně velké finance městům měsíčně a pak by mohlo dojít zase k tomu, že lidé budou třídit míň nebo v letních měsících si zase odvyknou na frekvenci a myslím si, že ten kalendář by měl být v průběhu roku stabilní a zatím k tomu nevidíme nějaký zásadní důvod, proč přidávat svoz v letních měsících jenom kvůli. Vím, že to je nepříjemný nějaký zápach z těch odpadových nádob a máme nabídku od svozové firmy, že existují nějaké spreje proti pachu, tak zkusíme to zkušeně objednat. Pro bytové domy z rodinných domů nějaké velké stížnosti nemáme. Jedná se převážně o bytové domy, kde si na 14-týdenní frekvenci svozu komunálního odpadu v létě stěžují. Já se k tomu tady vrátím, protože já se domnívám, že samozřejmě třídění odpadu je prioritní záležitost měst a vesnic. Chápu to a samozřejmě já třídím všechno a jsem na to zvyklá. Ale nepřijde mě vhodný, aby se komunální odpad v normální popelnici aby se ta popelnice musela buď vyplachovat, protože jednou za 14 dní samozřejmě tam budou internoty, dávají se do toho červy a je to hnusný, když už nic jiného, tak to opravdu zapáchá. Takže tam je třeba vody a tak dále na to vyplachovat. A nebo se tam dávají pytle, které jsou plastové, čili vlastně
ten důvod, pro který to je dělání, pomine, protože dává se vlastně plastové pytel do popelnice, která by se měla vyvážet tím odpadem komunálním. Takže myslím si, že to nemá jako moc význam, protože ty popelnice jinak skutečně za prvé zapáchají, za druhé se do toho dávají čevy a je to prostě, je to prostě nutné. Takže to je jedna věc. Druhá věc, co jsem chtěla ještě se zeptat, protože tady jezdíme, nebo já jezdím na kole téměř denně do města z Povidlova a několik let je tam v hrozném stavu ten chodník, který slouží pro kola. Já už jsem se na to, když jsem natrefila na městskou policii, tak už jsem se na to ptala i jich a oni, jak je možný, že vlastně je to chodník, který byl kdysi dávno značen pro kola. Už značen není, že všechno je vyšíslovaný a ten chodník je v hrozným technickým stavu, takže když zaprší, zejména dlouhodobě, tak jsou tam kaluže, přes který není vidět, že je tam vytrolená dlažba, takže je to i nebezpečný. Já už ho znám, takže vím, kudy se mám vyhnout, ale když se tam dva lidi mějí, tak se nevyhnou. A chci se zeptat, kdy se bude rekonstruovat tento pruh, který je až ke Hřbitovu, pak už se stejně musí jít do známé silnici, aby tam nezavedlo protože před asi rokem nebo 2, jestli si to nepletu, se rekonstruovaly chodníky v ulici Dalová, kde není provoz téměř žádný, tam je pár rodinných domků a tam jsou úplně nový chodníky v obou stran. A myslím, že i v Čermáchově, ale to se... Čermáchové ulice taky a letos se bude pokračovat ve opravách v Čermáchové ulici. Vy jste chodník podél ulice Rudé armády. Myslím. Vím, v jakém stavu to tam je. V letošním roce provádíme drobné opravy chodníků. Myslím, že by i mělo dojít na tento chodník, ne na kompletní výměnu nebo opravu. A jak zmiňujete, že na tom rekonstruovaném chodníku, který je hned vedle, je značka zákazu vjezdu cyklistů. Tam si myslím, že ta značka je neoprávněně dána. Myslím si, že tam nemá význam, protože to bylo jenom na žádosti toho bytového domu, který sousedí s touto komunikací nově zbudovanou. Zjišťoval jsem, to bylo to v roce 2012, kdy tato žádost přišla, Rada města schválila osazení této dopravní značky a já bych chtěl navrhnout, aby ta komunikace byla přeznačena zpátky na stezku pro chodce a cyklisty společnou, tak aby se chodník podal komunikace na Rudé armády podle těch parkujících aut nemusel využívat cyklisty, protože ty vlastně na tento chodník nemůžou. Myslím si, že chodník je dostatečně široký, tak aby ho mohli používat chodci i cyklisté a není za mě smysl kompletně opravovat vedlejší chodník. Děkuju, jestli jsem to dobře pochopila, takže se tento chodník, který je teďka jakoby využíván cyklistama, že by se zrušilo pro ty cyklisty a že by ten vedlejší byl pro oboje. Byl by společný pro oboje. To si myslím, že bude dost nebezpečný, protože tam chodí i starý lidi, kteří třeba špatně slyšeli, když tam pojede někdo na kola, bude na něco, je to tam poměrně. Já bych si vůbec nedovolila, že to je u těch čudák, tam je to skutečně nebezpečné, je tam potom na koloběžkách, na dvoj lidi v obou straně na kole, to si nemyslím, že to je lepší tam ten dopravy, i kdyby se tam mělo dát nějaké nová lezba nebo něco, ale prostě tohle je nesmysl. Bylo to tak naprojektováno, ale každopádně děkuji za připomínku, můžeme se zamyslet, že teda zvolíme nějaké jiné řešení, ale nepřišlo spíš nesmysluplné, když to bylo naprojektované jako chodník pro chodce a cyklisty, proč to bylo zrušeno. No, je to poměrně úzký. Jestli to tam znáte, tak je to... Není to na obou strany jízdu, na kole plus chodce spočátku. Já bych se ještě jenom... Azylového domu tam je docela provoz, jako myslím si, že tam jako, to není právě na ulici. Když to tam okolo placu, tam nikdo A já bych jenom drobné doplnění k těm odpadům. Dneska samozřejmě můžete využívat nejenom plastové pytle, ale už i recyklované, to znamená
Já tu vaši poznámku, že do popelnice dáváte plastový pytel, nemusíte, můžete zvolit jiného výrobce, který vám garantuje, že bude přírodě šetrnější, a nevím, mohu říci, že samozřejmě máme rovněž taky 4 popelnice, jak na směsný komunální odpad, i na ten tříděný, a můžu říci, že si nepamatuju, že bychom někdy v popelnici měli červy nebo něco takového. Je to prostě o způsobu. Ale ostatní lidi z Činžáku, kterých je hodně, těch popelnic mají hodně, my, co jsme v domku, tak samozřejmě s tímhle problém nemáme. Ale když to vidím po tom pole, tak je to drobný. Jo, souhlasím, a to tady pan místostarosta řekl, že tam je to, řekněme, tady je v tom systému door to door ty bytové domy, je to o nějaké spolupráci a nastavení. Jo, my, a to souhlasím a nechci to blíže jakoby komentovat, my doopravdy, pokud ten systém, aby dával smysl, tak opravdu je potřeba ho nastavit tak, aby ty zásahy a změny v něm byly co nejmenší. To znamená, aby jsme my lidi učili v nějakých jakoby obdobích a ten systém měnili, protože je tady potřeba říci, že jakékoliv doplnění, rozšíření, tak samozřejmě bude mít dopad nejenom na ekologii, na přírodu, ale i samozřejmě na financování. A pokud chceme udržet prostě ten poplatek na nějaké rozumné výši, tak proto je to i ten ekonomický pohled. Jsou to 2 pro mě spojené nádoby, které nelze oddělit, ale musím říci, že i ten počet rozdistribuovaných nádob v rámci toho systému door to door je velmi, velmi jako slušný. A ten kýžený efekt, který jsme slibovali, že by to mělo mít výsledek v tom, že ten poplatek nebude tlak na nějaké výrazné navýšení toho poplatku, tak věřím, že se na konci roku ta čísla to jasně doloží, že nebude třeba, aby ten poplatek se v řádech několika 100 korun musel zdvihnout. To ještě s těma pytlema to je super, ale tím zase vznikají těm lidem jako nějaký více náklady, který vlastně nechtějí. To je jedna věc, ale druhá věc je, že na některým předchozích zastupitelstvech tady některá kolegyně nebo kolega, nevím, právě žádali o tu statistiku toho, kolik to město stálo, investice, úspora a podobně, a bylo nám přislíbeno, že ji dostaneme. Zatím jsem nic nezaznamenal, tak jestli se to můžeme jakoby dostat. To zveřejněno ve zprávě města, ale podrobnější statistiku, jestli požadujete, tak můžeme zaslat. Aby tam právě bylo, jako vlastně město objednalo ty nádoby, tam byla nějaká dotace, vlastně nebyla, potom se to ten lidem dodalo, aby jsme si neříkali, že to vychází jako skvěle. A nevychází, protože původní myšlenka byla, že se ten poplatek nebude vůbec zvyšovat. Teď tady Tomáš už mluví aby se nemusel výrazně zvyšovat, takže se to tak jako trošku proměňuje v čase. Tak tam je spousta dalších. No teď právě, tak jestli můžeme dostat nějaký podrobnější data s nějakýma lepšíma informacemi, než byly jenom tak jako kusek toho zpravodaje, tady by se dalo zjistit, jak moc to zajímavý je. A jestli s tím jde ještě jako něco dělat. Dobře, díky. V rámci diskuze ještě prosím někdo? Tam prosím mladý muž, dobrý den. Jestli byl zveřejněn návrh, nebo bude zveřejněn návrh na ono parkoviště u pošty. Jak bude vypadat? Veřejný parkoviště. Děkuji. Veřejný projednání návrh nebo návrh výstavy parkoviště u pošty neproběhl. Na sociálních sítích také zatím nebyl, ale můžete se obrátit na správu majetku města a máte právo na tu informaci, aby vám byl projekt zaslán. No, já jsem tam ohledně toho, jestli třeba se bude kvůli tomu kázat a lípa. Ne, informace na sociálních sítích proběhly takové, že má kácet se lípa, samozřejmě se nebude kácet lípa, lípa je památný strom. V rámci povolování tohoto záměru na výstavu parkoviště byly ubrány i 3 parkovací místa, protože na základě vyjádření životního prostředí, tak aby parkující auta neomezovaly nějakou památnou lípu, tak museli být ubrány ještě 3 parkovací místa, než bylo v původním návrhu.
Teď tam došlo ke kácení 2 jehličnanů. Tyto jehličnany byly povoleny životním prostředím skácet jenom v rámci toho, že tam byly k nějaké nové výstavbě, ale už asi 2 nebo 3 roky ty stromy neprospívaly a město mělo záměr skácet, ale nedostali jsme na to povolení, protože povolení dostáváme i tady na to stromy, které jsou takhle v polohavarijním stavu, jenom v případě, že tam plánujeme nějakou investiční akci a ta do té doby nebyla plánovaná, takže teď byly tyto stromy zkáceny a projekt parkoviště by měl mít stavební povolení začátkem července a stavební firma by ho měla začít realizovat začátkem července. Mělo by tam dojít k výstavbě nového přechodu přes ulici I. Pešiny, tak aby cestující, kteří vystupují z autobusu před Vesnou, mohli bezpečně přejít kolem pošty na semafor, protože žáci obchodní akademie pořád chodí jakby na levou stranu do Komenské ulice a pak přecházejí v místě bývalého přechodu, kde by se přecházet nemělo, protože tady cesta kolem památníku není v dobrém stavu, je tam rozbitý, jsou tam kaluže a tak dále, takže tam by měl vzniknout pohodlnější chodník a i bezpečný přechod pro chodce přes komunikaci. A to parkoviště se staví z důvodu možné budoucí rekonstrukce náměstí, pokud to chápu správně. Má to být první krok, který by měl souviset s tím, že takový počet míst, který vznikne u pošty a v ulici celé I. Pešiny, která je dostatečně široká, tak takový počet parkovacích míst by byl ubrán z Palackého náměstí. A třeba, nevím, co to třeba není v nějaké realizaci, ale kdyby se třeba na dočasně povolilo stát té ulici I. Pešiny po obou stranách třeba, tam maximálně možné stání je už zahrnuto v tomto projektu. Tam má být vodorovná parkovací stání po levé straně a musí tam zůstat nějaký normativní průjezd pro autobusy a také stání pro autobusy na pravé straně. Takže tam komunikace současně stavu má 7 metrů a aby tam mohly stát i auta, tak ten pás široký asi 1,5 metru úzdí bude odstraněn a vzniknou v tomto parkovací místa, tak aby se tam podélně dostat. Takže maximum možných parkovacích míst, které nám normy dovolují v ulici I. Pešiny vzniknou od tady toho parčíku, který jste zmiňoval, až po vjezdu náměstí. Já bych jenom doplnil, že samozřejmě můžete podat e-mailovou žádost, ale můžete se samozřejmě na úřadu dostavit osobně. To není vůbec potřeba, ten projekt je v tištěné podobě a možná s nějakými vysvětlením buď to pana místostarosty Dragouna nebo pana inženýra Zdráka jsou k dispozici. Nemusí to být řečeno, řekněme, takto neosobní formou, ale můžete klasicky v úředních hodinách jenom asi u pana starosty si ověřit na sekretariátu, jestli zrovna nám tady někde nehopká po městě na kontrolních dnech. To je jediné asi omezení, na které byste tam mohl narazit. To znamená, pokud máte zájem, tak vás rádi uvidíme i osobně na úřadu. Ano, souhlasím, můžete mě například kontaktovat, že si domluvit schůzku a možná dopodrobna ten projekt představit. Mě teda zajímalo, jak to tam bude vypadat, protože mě přišlo celkem smutný odstranění nějakých hustých zelených plochy, co tam je, namísto toho tam udělat parkoviště. No, to byla taková trošku dezinformace, která před městem šla, ale každé řešení je nějaký kompromis. Ten prostor zeleně tam není moc využíván a to, co je v současné době využíváno, tam zůstane a bude renovováno. Byla určitý matová cesta, prostor kolem stromů bude trošku kultivován a vlastně ta plocha trávníku tam zmíní. Ještě je prosím dotaz v rámci diskuze, pokud tomu tak není. Tak uzavírám diskuzi. Další zasedání zastupitelstva města se uskuteční dne 15. září 2025. Podle jednacího řádu článku 12 bodu 2 je zapotřebí určit návrhovou komisi a ověřovatele zápisu následujícího zasedání zastupitelstva města, které se bude konat dne 15. září. Do návrhové komise navrhuji pana inženýra Luboše Motla jako předsedu, pana inženýra magistra Kamila Kaplana jako člena,
a paní Radku Krtičkovou jako členku. Jako ověřovatele zápisu bych si dovolil navrhnout pana Bedřicha Jasníka a paní Ivu Jelinkovou. Já vám děkuji za účast na dnešním jednání zastupitelstva. Věřím a doufám, mě tady neustále pípá mobilní telefon ohledně výstrah v rámci meteorologické předpovědi, tak doufám, že se nám silné bouřky, krupobytí nebo něco horšího Kostelci vyhne, ale není to v naší moci, ale předpokládám, že to nepřinese žádné škody. Máme Jatku nejenom města, ale i našich občanů. Děkuji vám, přeji vám pěkný zbytek.